Onshore společnosti jsou společnosti, u kterých se počítá s tím, že budou podnikat i na území, kde jsou založeny. Jsou to společnosti založené především ve Velké Británii, v USA a na Kypru. Tyto společnosti odvádí daně, v těchto zemích se platí daně, daň není paušální. V těchto zemích se musí vést účetnictví a musí se předkládat daňové přiznání, někdy i auditované. Klient to řeší prostřednictvím naší společnosti, audit pro něj zajišťujeme. Cena účetnictví i samotného auditu je spojená s rozsahem celého účetnictví a od toho se rovněž odvíjí. Zhruba můžeme říci, že účetnictví, jeho vedení a následný audit se pohybuje v rozmezí 1000 až 2500 euro.